Dneska si opět sedneme za volant. A podíváme se na novou herní konzoli do kapsy. Cool uvádí herní pořad pro všechny hráče. Dnes přinášíme exkluzivní reportáž o pokračování kultovní série Driver. U volantu zůstaneme s recenzí Dirt 3, představíme si jednu onlineovku zdarma a zhodnotíme střílečku Brink. Je čas si hrát, replay právě začíná. Vítejte u 17. dílu herního pořadu Replay. Jo, sweet 17. Tak raději šlápneme na plyn. Slíbený oficiální trailer z Call of Duty Modern Warfare 3 konečně přináší záběry ze hry samotné. Sestřílané do krátkých momentek z bojů ve městech. Vidět můžeme dokonce i záběry z Prahy, kde se k naší pramalé radosti po Karlově mostě projíždí vojenská technika. Na videu nechybí nic z klasických Modern Warfare ingrediencí, takže vše působí monumentálně a dramaticky. Modern Warfare 3 vyjde letos 8. listopadu a do vývoje jsou krom obměněných Infinity Ward zapojeni i vývojáři z týmu Sledgehammer, kteří měli na svědomí první Dead Space. Fanoušci arkádových závodů, zpozorněte. Na Xbox Live a PS Store se objevila nová hra ze série Sega Rally s podtitulem Online Arcade. A jak jde podle slovíčka online poznat, hlavním lákadlem je multiplayer, ve kterém si zajezdíte až s 5 přáteli. Řídit můžete jedno z 13 aut a čeká na vás několik herních módů. Minulý týden se z ničeho nic objevila na internetu zpráva, že se určité hry z PSP dočkají svého přepracování do HD a vydání na PS3 s podporou dvou analogů, multiplayeru a možností přenést uložené pozice z vašeho PSPčka. Spolu s tím bylo oznámeno, že první hrou, která tímto procesem projde, bude Monster Hunter 3. Datum vydání ani žádné upřesňující informace zatím nevíme, ale je zcela jasné, že se o tom Sony víc rozpovídá na své tiskové konferenci během E3. Ať už dáváte přednost cestě světla nebo temnoty, určitě vás bude zajímat nová Xperia Play. Normálně se mobilům nevěnujeme, ale tenhle kousek slibuje nadupaný Android a PlayStation v jednom. Rozkvět chytrých telefonů a operačních systémů přinesl tisíce her na všech mobilních platformách. Máme tu iPhone, Android a samozřejmě také nový Windows 7. To ale není žádná novinka. Proč o tom tedy mluvíme? Nedávno totiž vyšel herní kousek, který se pyšní certifikací PlayStation. Certifikace však ale neznamená, že do něj stáhnete PSP hry, neboť tento telefon pohání systém Android. Namísto nich se dočkáte remakeu her z původního PlayStation 1. Funkce telefonu vynecháme. Podívejte se na poslední verzi Androidu a budete vědět vše, co potřebujete. My jsme herní pořad a tak se budeme věnovat hrám. Po vysunutí gamepadu se z telefonu stane takové PSP Go. Nejprve se zaměřme na gamepad, i když v jeho případě není moc co popisovat. Klasický D-pad, 4 tlačítka jako na standardním PlayStation ovladači a tyhle dvě kulaté plochy jsou takové dotykové analogové páčky. V některých hrách jsou sice málo citlivé, ale například v Star Battalionu s nimi můžete třeba jemně doměřovat. Lítání však lépe obstará D-pad. Dvě zadní tlačítka jsou pro větší ruce malinko nepohodlná, ale tragédie to není.
No a Select a Start tak, jak znáte z PSP. A co můžete hrát? Celkem je v telefonu předinstalováno 6 her, které si tu stručně ukážeme. A nesmíme zapomenout, že je na cestě ještě jedna, konkrétně závodní Asphalt 6, která bude ke stažení zdarma. Jediná předinstalovaná PlayStation hra je Crash Bandicoot, což je klasika všech klasik, tedy prastará hopsačka. V nabídce jste také určitě zahlédli FIFU 10, což je Android verze, která se dá navíc hrát na výsuvném gamepadu, ale neskoušejte to porovnávat s PSP. Dále je tu Tetris, co k tomu říct, opět velmi klasický a oblíbený hit všech telefonů, který se ovšem hraje pouze dotykově. Star Battalion je vesmírná střílečka, ovšem některak oslnivá. Pokud jste zkoušeli na iPhoneu, věřte, že se na Xperia hraje o dost lépe. Další nainstalovanou hrou je Bruce Lee Dragon Warrior, což je tak trošku mláčička s příběhem, ale samotné mlácení bohužel nesáhá Tekkenovi či Street Fighterovi ani po kolena. Není to úplně špatné, grafika je jedna z těch lepších, ale raději bychom si počkali na nějakou předělávku z PS1. Asi nejlepší hra ze všech nainstalovaných jsou paradoxně The Sims. Xperia Play malinko může připomínat průšvih Nokia s názvem N-Gage, ale není tomu tak. Tady si zahrajete i některé androidové hry na pohodlnějším gamepadu s opravdovými tlačítky, a to i bez nutnosti jejich výroby na míru. Pokud tedy kupujete nový telefon nejen na volání, ale chcete si i pořádně zahrát, rozhodně to není špatná volba. Jezdil někde na okruhu? Jezdil, opravdu na šlapaných závodních kárách. Dokonce jsem měl i takovou malou nehodu, že jedno jsme trochu otočili a vyjeli z trati, ale nic se nestalo, nikdo nebyl zraněn, možná pár dnů to odneslo. No a co jsi tam vůbec dělal? No, byli jsme pozvaní, abychom se podívali na slibný kousek Driver San Francisco. Nebylo to teda do San Francisca, kde to naštěstí trochu známe, ale do Newcastle, kde sídlí firma Reflections, která za celou sérií stojí. Tak se podíváme na reportáž. Driver byl vždycky vysokorychlostním filmovým zážitkem, inspirovaným legendárními hollywoodskými hity. Základem je samozřejmě ten parádní pocit jízdy. S novým dílem Driver San Francisco se vracíme ke skutečným kořenům celé série. Jericho, Tennerův osudový nepřítel, na začátku hry uteče a při první honičce ho namočí do jedné opravdu velké nehody. Tenner ztratí vědomí a upadne do komatu. Je to něco jako snová realita. Každý občas sníme. Sám víš, že sny bývají interpretací naší reality. A Tenner je zrovna zaseklý ve snu. Hra se odehrává ve dvou vrstvách. V jedné leží Tenner na své nemocniční posteli po havárii, ve druhé je ve světě svého komatu. Tenner od svého parťáka Jonesa slyší informace z reálného světa o tom, co Jericho dělá, a ty pak promítá do svých snů. A pak, možná, se tyto vrstvy spojí. Jestli se nám po někom stýskalo, byla to hlavní postava. John Tenner je bolda, pořádný tvrďák. Je specialistou na mise v utajení a díky jeho nové schopnosti je schopen ještě lepších výsledků, protože se může zmocnit i protivníků a dozvědět se tak více o Jerichových plánech. A jeho dlouholetý parťák Jones je ten, kdo mu sedí u nohou a vysvětluje mu, co se vlastně děje. A co nám můžete říct o Jerichovi? Jericho se objevil už v předešlých dílech, je to Tennerův osudový nepřítel. Nakonec právě on našeho hrdinu postřelil na konci třetího dílu. Driver San Francisco se odehrává chvíli po tomto incidentu, kdy si Jericho jde konečně odpykat trest za všechny svoje zločiny. Nicméně, jak zjistíte na začátku hry, podaří se mu utéci a díky němu je teď Tenner v komatu. Můžete prozradit něco o multiplayeru, nebo je to top secret? Ve hře je 19 multiplayerových modů. 11 z toho je možné hrát online. 3 mody jsou kooperativní, na split screenu, ve zbytku už jedete proti sobě. Jakmile to do něčeho nasmažíte, tak nevycouváváte, ale prostě se posunete do dalšího auta. Stejně tak přeskočíte jinam, když budete chtít auto rychlejší nebo silnější. No a teď si představ, že to dělají všichni najednou. Je to opravdu svižné. Díky shiftu zároveň nejste nikdy zaseknutí v nějaké nepříjemné situaci a pomůže vám to k tomu, abyste udělali to správné taktické rozhodnutí.
Někdy vám skvěle poslouží ohromný kamion, jindy se hodí svěžné žihadlo. Tenor je hlavní hvězdou, ale vedlejší role určitě zaujmou konkrétní auta. Stále se snažíme ještě dodat pár kousků, ale už v této chvíli máme přes 130 licencovaných vozů, řiditelných i zničitelných, každé s unikátními jízdními vlastnostmi. Nejen auta, která lidé viděli ve filmech, ale i ty, co dříve sami řídili. Tedy nejenom nějaká vysněná žihadla. Prostě, aby to uspokojilo snílky, filmové fandy, odborníky na auta, ale i běžné hráče. Série Driver je také proslulá nadupanými autáky, takzvanými muscle cars. Máme nejen tradiční Ameriky z 60. a 70. let, stejně tak nejnovější upravené kousky jako Zonda nebo několik variant Lamborghini. A protože je terén v San Francisco opravdu variabilní, máme tam i pár speciálních vozítek. Tuhle otázku asi nemáte rádi, ale proč San Francisco? San Francisco jsme si vybrali, protože je to skutečně ikonické město. Není tak rozlehlé a přitom vám nabídne širokou škálu řidičských zážitků. Jsou zde kopce, stezky na periferii i skutečné městské prostředí. Odehrával se zde třeba Bullet, legendární film s automobilovými honičkami. To město navíc díky některým památkám snadno poznáte. Twin Peaks, Golden Gate a tak dále. Zkuste na novém Driverovi vypíchnout jednu věc. Proč bude nový Driver stát za to? Tři věci. Za prvé je to příběhová závodní hra. Za druhé je to samotný pocit zřízení, který je velmi fyzický a zároveň velmi zábavný. A samozřejmě věci s tím spojené, jako pohled z auta, 130 aut, San Francisco. Hlavním tahákem však bude určitě systém shiftování. Díky němu se vyzkoušíte závodní hru v otevřeném světě, v naprosto novém kabátě a zároveň i nový typ misí, které by prostě ve starém systému, kdy jste za volantem jednoho auta, nikdy nemohly být. Hra vyjde v Evropě 1. září na konzole i PC. Brink, střílečka od tvůrců slavného Enemy Territory, dynamické úkoly v multiplayeru a originální vizuace hlavních charakterů, takový šlachovitý, vohryskatý chlapy, něco jako já. To zní fantasticky. Tak se podíváme, jak se to hraje. Skupinka nadšenců jménem Splash Damage, známá tvorbou nízkorozpočtových, ale za to kvalitních multiplayerových módů a her, se proslavila hlavně titulem Wolfenstein Enemy Territory. Od té doby však studio jakoby usnulo na vavřínech a moc se nečinilo. Zpět na výsluní se pokouší dostat s multiplayerovou střílečkou Brink a my se teď podíváme, nakolik hra naplnila očekávání a zda se skutečně jedná o herní milník, či jen vývojářský omylník. Příběh hry je zasazen do postapokalyptického města s přízračným názvem Archa, posledního útočiště lidské rasy. Nenechte se však zmást názvem. Archa není žádná mírumilovná kolébka zbytku civilizace, ale špinavá, chátrající žumpa, kde zuří občanská válka mezi příslušníky místní domobrany a vzbouřenými rebelskými frakcemi. A vy se do ní hodláte zamíchat. Hned po zapnutí hry si tedy můžete zvolit, za kterou stranu se postavíte a následně se za ní pokusíte dohrát kampaň. Pokud byste však chtěli měnit, nic vám v tom nezabrání a na příběh to bude mít pramalý dopad. Ostatně hra si na něm tolik nezakládá. Nejvýraznějším prvkem Brink mělo být vytvoření jakéhosi mostu mezi online hraním a příběhovou kampaní. Připojíte se s hráči na server, zvolíte si sympatičtější stranu a budete rozhodovat o vývoji herního světa. Také se vám tento scénář jak nepozdává, není divu. Patříte-li k hráčům, co už nějaký ten internetový headshot rozdali, pak vás po spuštění kampaně okamžitě zarazí herní styl. Objevíte se na respawnu, zvolíte si, zda chcete být medic, inženýr či voják, vyberete zbraň a čekáte se spoluhráči na začátek kola. Ale počkat, tohle je přece multiplayer. Omyl. Brink totiž zdaleka není tak revoluční, jak se čekalo a spojení multiplayeru a singleplayeru nespočívá v ničem jiném, než v jejich naprosté totožnosti. Zakempené děti tu nahradí mazaní počítačem ovládaní boti, kteří i na nejtěžší obtížnost s chutí naráží do zdí a jejichž umělá inteligence bohužel zamrzla na úrovni IQ houpacího koně. Taktická hra, která z 90% spočívá na týmové spolupráci, tak postrádá jakýkoliv hlubší smysl. Pokud vás tedy nemrzí, že přijdete o příběh plný klišé, doporučujeme raději přepnout do režimu více hráčů a projít si stejnými souboji v libovolném pořadí.
Takový voják vás zásobuje náboji, nezastaví se před žádnou bariérou a vyhodí do vzduchu vše, co mu stojí v cestě. Inženýr tyto barikády naopak staví, upgradeuje vám zbraně a ovládá vozidla a techniku. Medikové zase oživují padlé spoluhráče a agenti hackují všechno, co pípá a bliká. Neodpustíme si také srovnání s hopsačkou Mirror's Edge, z níž si Brink překvapivě vypůjčil právě parkour pohyby, které skvěle zakomponoval do stylu střílečky. Přes všechno se stylově překulíte, vyškrábete se na vysoké zdi a můžete si užívat stylových skluzů s možností střílení. Přestože Brink zavání klamavou reklamou, je prezentován jako multiplayerová střílečka a tuto funkci zastává obstojně. Ono se ostatně není čemu divit, při vypůjčování nápadů totiž autoři nijak nezaháleli. Hra obsahuje nejen prvky svého předchůdce Enemy Territory, ale také her jako Team Fortress 2 a série Battlefield. Kdo měl problém rozjet Call of Duty Black Ops, na Brink může rovnou zapomenout. Hru si zahrají pouze majitelé nejnadupanějších strojů, popřípadě jejich konzoloví kamarádi. Doufejme, že autoři výkon ještě upraví pomocí opravných balíčků. Přes všechny neduhy je Brink chytlavý, zároveň však nenabízí nic, čím by vás donutil strčit do šuplíku Crysis 2 anebo stále kvalitní Bad Company. Od další Diablo už jsme celkem unavení. Jenže za Mythosem stojí tým, který dělal Hellgate London. Což byl slušný propadák. Což byl velký propadák, jenže tým, který dělal Hellgate London, předtím dělal Diablo 2. Čili já se na to docela těším. Příběhy některých her jsou občas zajímavější než jejich děj. Dnes vám představíme Diablovku s tak pohnutým osudem, že i Duke Nukem Forever zaštkal dojetím, čímž bychom ale hodně neradi nějak upozadnili fakt, že je zábavná a dost dobře udělaná. No vlastně bychom vás měli představit, když už se na sebe dobrou půl minutu koukáte. Tak tohle je Mythos, hra, která měla vyjít jako taková předehra a síťový test Hellgate London, což bylo v roce... dávno. Hellgate London skončil nedobře, Mythos to přežil, když titul koupil korejský vydavatel a potichu ho dodělal. Tady je. Základ vidíte a navíc jsme vám to už řekli. Mythos je takové barevnější Diablo s mnoha tradičními herními prvky a jen malou hrstí těch netradičních. Není divu. Lidé, kteří původní Mythos vyráběli a kteří po jeho útěku do Koreje stvořili chytlavý Torchlight, mají opravdu první dva díly Diabla na svědomí. Takže i v Mythosu máte panáčka, který uhání krajinou za kurzorem myši, cestou tluče potvory a když nějakou utluče až k nepříčetnosti, vybere jí kapsy. A protože zase nevypadly kalhoty, které poslední zbývají do setu, jde hold vymlátit další sklepení. Na rozdíl od Diabla můžete v Mythosu takhle vesele kroutit kamerou a vůbec dělat skopičiny. Hra je pochopitelně trojrozměrná a dokonce si ji kromě klasického pohledu zhora můžete vychutnat i přímo ze třetí osoby. Ale nedělejte to, ovládání je divné. Ono je pravda, že hra vůbec obsahuje spoustu podivných prvků na prvotřídní hratelnost tak nějak nešikovně naroubovaných, ale to je hold daň za dvojí vývoj. Když vám v půlce někdo šlohne rozepsanou knihu, doma sedne za stůl a dopíše ji, také to může dopadnout všelijak. Jak už jsme nicméně řekli, základ je funkční a skvělý. V jednoduchém, ale půvabném fantasy světě si stvoříte postavičku, projdete krátký tutoriál a už jdete likvidovat stvůry. Jelikož hra měla fungovat jako síťový test, bylo by divné, kdyby nepodporovala síť, tedy internet. A tak je do určité míry Mythos vlastně takové MMO. V základních zónách nejdete tedy přerostlým hranostajům po krku jenom vy, nýbrž i různí jiní dobrodruhové, kde si po netu rozlezlí. Většina vraždění se nicméně odehrává v dungeonech, kde také plníte questy a postupujete v příběhu, kam už ale jdete po vzoru dobře vychovaných laciných korejských hitů sami, nebo s partou kamarádů, když je včas sezvete a vyrazíte společně. Tak co ještě? Nečekejte takové ty luxusní MMO prvky, zábavu na dlouhé dny a týdny, obří rejdy. Mythos je opravdu spíše taková kopie Diabla, prostě akční RPG se solidním multiplayerem, nic víc, ale hlavně nic míň. Ovládá se na jedničku a to nejdůležitější, tedy systém kouzel a speciálních triků, je vymyšlen skvěle. Ve hře totiž máte kouzel a schopností relativně málo a jak stoupáte po úrovních, nejenže sem tam seberete kouzlo nové, ale hlavně si vylepšujete ta
stávající nejen tak, že je posilujete, ale i obohacováním o nové prvky. Tak to je všechno. Jak je u slušných asijských online novek zvykem, Mytos je v základu zadarmo. Budete-li chtít nějaké skopičinky navíc, připlatíte si pomocí mikrotransakcí, ale i bez nich je hra příjemná a překvapivě funkční. Vyjít tehdy před lety, byla by to bomba. Nemít naroubovány některé asijské podivnosti, tak taky. Ale i s tímto dvojím handicapem je Mytos překvapivě chytlavá a fungující hra. Stahujte! Závodní hry jsou velmi populární žánr. Obzvlášť u našeho vedení. A tak si opět sedneme za volant. Jsou to poslední autáky. Definitivně poslední závodní. Tak se podíváme, jak dopadl nový Gear 3. Koudí přemýšleli, jak udělat zábavnou závodní hru a pochopili, že to musí být tak trošku show. Stejně tak to objevil Ken Block, který si svými triky získal miliony fanoušků po celém světě. VRC mu moc nejde, takhle na bedně ho vidíte málo kdy, ale pokud jde o parádní sestřihy s Fiestou, dokáže na YouTube zabavit miliony lidí. A stejně tak je to s Dirt 3. Tyhle dva produkty jdou prostě k sobě. Tak jako Block neumí jezdit rally, tak Dirt 3 nemá licencované závody a soustředí se hlavně na zábavu. A to se měl ve trojce počet rally závodů zvýšit a spolu s přesunem do Evropy měl Dirt otevřít srdce hráčům na starém kontinentu. To se sice nepovedlo, ale je to stále velká show, na kterou se nejen skvěle kouká, ale hlavně se parádně hraje. My rádi hrajeme, tedy aspoň naše závodní část redakce z pohledu za volantem a to, co se děje před ním, to je naprostá paráda. Například podívejte, jak vypadá pohled na závody Bugin z kokpitu a teď spoza auta. To je úplně jiná challenge, že? Ať jedete rally, Trailblazer, X-Games, Buginy nebo offroady, je to slast pro oči, uši, srdce a ruce, pokud teda hrajete jako my na pořádném volantu. Konečně je zase v Dirtu sníh, který nám opravdu chyběl. Nově tu jsou také legendární závody skupiny B, kde bylo pramálo technických omezení a tak nadupaná auta lítala nejen po trati, ale hlavně mimo trať. Po smrtelných nehodách došla pořadatelům trpělivost a tuhle kategorii zrušili, ale vy se teď můžete vrátit zpět do minulosti a zajet si s Audi anebo Lancia Deltou integrále ty nejšilenější závody. Samozřejmostí je hra pro více hráčů a parádní novinka je split screen, tedy rozpůlená obrazovka i na PC. Takže připojte volant a gamepad anebo klávesnici a můžete hrát ve dvou na jednom počítači na jednom monitoru. Online je klasický, ale tleskejme také možnosti hrát po lokální síti. Všechno tohle je na jedničku s hvězdičkou, ale... Jenže všechno má svoje ale. Kariéra v podobě rozkládajícího jehlanu je ošklivé kačátko a ještě k tomu bohužel mixuje hrušky s jabkama. Jednou jedete rally, jednou rallycross a hned na to sedíte v offroadu. Abyste prošli skrz první tour, musíte projít gymkanu, takže pokud vás nějaký Ken Block vůbec nezajímá, projdete to jen se skřípěním zubů. Nevadilo by nám, kdyby to bylo striktně oddělené od klasických závodů. Také samotné sbírání reputace je dost méně pozbuzující, než vydělávání peněz a kupování vlastních aut, které jsme mohli vidět ve dvojce. To, že si takhle v menu vyberete, za jakou stáj pojedete, to rozhodně původní motivační nákupy nenahradí. Jenže jak se to říká, Dirt je jen jeden a žádná jiná multiplatformní hra nemá ani takový vizuál, ani tak dokonale namíchaný mix realismu a arkády, takže ať jste fanoušci Kena Blocka anebo nejste, ať jste rally pozitivní, máte už tuhle hru dávno doma, protože nic jiného tohoto stylu tu prostě není. Než si dáme další soutěž, podíváme se na výherce z minulého dílu. Soutěžili jsme o tuhle krásnou flašku. A o tyhle repráky. Výhercům z minulého dílu, kteří se opět vidí v televizi, samozřejmě gratulujeme. Dneska tu máme opravdu výživnou cenu. Budeme hrát o telefon Xperia Play. Ale to není zdaleka všechno, Alžběto. Ještě tu máme 5 kusů Dirt 3 a pokud zavoláte do 15 minut, dáme vám 5 kusů dalších zdarma. Prosím tě, Mikuláši, tohle není žádný teleshopping. Jsem se nechal unést, pardon. A také hrajeme o 10 kusů Dirt 3.
A otázka zní, můžete si nahrát do Xperia Play hry z PSP? Pokud si myslíte, že ano, pošlete SMS ve tvaru RE mezera A na číslo 900 0715. A pokud si myslíte, že ne, pošlete RE mezera B. Příště se podíváme na takovou super zábavnou hru s kouzelnými výlami. Já se o Fous víc těším na LA Noire. Tak se mějte krásně a hrajte s námi. A příště žádný obďáky. Příště se podíváme na chytrou detektivku, která tak trošku ukazuje, jak měla nebo mohla vypadat Mafie 2.